Tak přeji vám hezký dobrý den. My jsme dneska s maminkou v Bohumíně za Bohumínem. Vydali jsme se na jedlou divočinu, která už krásně leze ze země, takže já vám sestříhám tady tohle video, ať víte, co můžete sbírat a ať si můžete obohatit kuchyni. Tak, takhle vypadá příroda, když začíná lézt ven jedlá divočina. Pojďme se podívat, co všechno máme pod nohama. Tak, tady nám začíná krásně medvědí česnek. U něj opravdu pozor, abyste ho nezaměnili třeba s jinými rostlinami, které můžou být i jedovaté. Stejná pozornost je nutná, pokud budete sbírat i kamarádku medvědího česneku, která se často vyskytuje společně s medvědím česnekem, a to je bršvice kozí noha. Když se podíváte a utrhnete ji, tak ona má trojúhelníkovitý průřez stonku. Tím vlastně, když ji tak jakoby pošouláte mezi prsty, tak zjistíte, že ona má opravdu ten trojúhelníkovitý průměr. A v ten okamžik, pokud ještě zkontrolujete listy a zjistíte, že nahoře je trojice listů vyrůstající z jednoho stonečku a po stranách jsou po dvou listech, tak máte jistotu, že to je bršlice. Hlavně pozor na tyto miříkovité rostliny v případě, že by to nebyl tento typ listu, ale vypadaly by ty listy jako kopr. Tam by byla možná záměna s hodně jedovatými druhy. Další rostlinou, kterou samozřejmě používáme na jaře, tak je kopřiva dvoudomá, případně jiné druhy kopřiv. Tady vidíte krásnou mladou rostlinku. Já z ní dělám většinou špenát, někdy ji používám na nějaké studenější nápoje ve smyslu, že ji třeba rozmixuju a zaliju vodou o pokojové teplotě nebo trošku teplejší a udělám takový vlastně teplejší smoothie. A o dalších rostlinkách si povíme ještě za chvíli. Další rostlinkou, kterou můžete využít, tak je orsej jarní, který tady vidíte. Toto už jsou poměrně velké lístky, když srovnáte třeba s mýma rukama. V této velikosti už by ho nezbírala a nepoužívala, protože on je v pozdějších stádiích růstu jedovatý. Ale pokud ještě najdete čerstvé malé lístečky, vřele vám doporučuju, zkuste si najít lístečky, které budou velké jako nehet vaší ruky. A jeden, dva lístky jednou za týden si dopřejte. Ona, ta obrovská síla toho, té potenciálně jedovaté rostliny, vlastně tkví v tom, že vám krásně vyčistí játra na jaře. Tak ještě tady ukážu vám, jak vypadá tady tohle místo, kam chodíme na medvědí česnek. Už je vidět, jak se celé zelená, a za pár dní, potom už samozřejmě i další týdny v dalších stádiích růstu, tak to bude vypadat, že to bude úplně, úplně zelený koberec těch nejlepších jedlých rostlin. Takže při nejmenším na jaře je možné s nimi opravdu obohatit kuchyni a využít je.